Nevidíš, on má svinisto. On má svinisto tady. On hledá teďka, která no, to je. On má tady svinisto. Podívej se na to. Dobrý, je to krásně vidět. Jo, ani nemusíš držet, jako vypojeva. On je hodná kozena. A on to děje už pěkně. Vykakal se u toho hanek. Úžasný. Jak líkne, tak to má prázdno. Začal kolosat, víš? To je úžasný. Perfekt. To musíme vytlačit ven. On než si to rozmyslí, víš?